No, dobrý, pojďte zkusit, dneska tady máme takovou ochutnávku, co byste na to řekl? On se neprotal. Že byste se šel vysrat, já vám tady dám zdarma, dneska je to zdarma, je to zeva, jsou to zeva, tři vrstvé, speciální pro vás, zkuste, já vám dám. Si pojďte vyzkoušet, ne? Běžte se vysrat. Ne, už jsem byl dneska, díky. Já mám tam prášek tomu zdarma. Ne, ne. Já běžte se vysrat. Ne, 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 ne. Víte, kolik lidí to sralo, pojďte za ne, ne. Pojďte se vysrat. Nechci, díky, naschle. Zdarma dostanete balíček, já teda jdu. Naschle.